Na vychodící noci panujíc. Ty já nemůžu číst, ty ženě. O lidech. Samota království je. Pranuša noček všech. Ráno bylo super. A zacvičil jsem si. Dal jsem si protáhnutí těla a trošku jsem posiloval, takže to bylo takový chviličkový cvičení. Na jedno. A kde to Lukáš, sakra? Já jsem sám, jsem hráč i dváč, boží rozkvětá. Duše zádí v krystalci jak diade. Lukáš měl asi po ránu takový jakože zpívací mood, takže tomu zandal sám Ledové království, což bylo velice pěkné. Když svítám začíná. Že jsem se vždycky ve filmu ptal, aby mi nějaký kluk zaspívá pod oknem. A jedno. Sice to nebylo pod oknem, ale bylo to vedle mě. Najednou už nejsem dívenka, já jsem svá. Jsem měl takovou náladu si zabroukat a myslím si, že to bylo výborné a zaspěval jsem to skvěle.